1. července. Ráno po snídani zas jednou, minimálně po měsíci, otvírám španělštinu pro samouky. Dál pokračujeme po vrstevnici proti proudu zavlažovacího kanálu. Nejdřív je cesta velice pohodlná, později dost zarostlá vysokou pichlavou travou a několikrát musíme prolézat mezi několika metrovými balvany. Nakonec se znovu napojíme na chviličku na silnici. U hranice distriktu Tuty je malovaná cedule s třemi chlapíky poněkud militantního vzezření. Nad nimi nápis Bienvenido a Tuty, un distrito ecológico. Vítej v Tuty, ekologickém distriktu. Výborně, tak tady budu mezi svými. Malované figury mají kroje, na hlavě sombréra, šátky přes ústa, jeden má v ruce šavli, druhý klacek a třetí červenou vlajku. Nechám se s nimi od Lukáše vyfotit, drží se v ruce návlek na ruku, policie ekologika Peru, který jsem si pořídil v Arequipě. Naproti přes silnici je pár pastevických chaloupek. Vodu bereme ze zavlažovacího kanálu a dezinfikujeme. Začínáme stoupat pryč od silnice do prudkého svahu. Při pauze nějakých 150 výškových metrů nad chaloupkami znovu jednou hlasitě trápím flétnu zampóňu, přičemž doufám, že jsme příliš vysoko na to, aby mě babky, které dole žijí, odstřelili prakem. Když se vyškrábeme asi do 4200 metrů, terén se začne trochu rovnat a utáboříme se v kamenné ohradě. Asi se občas používá, ale vůbec tu není tak naděláno jako v té před měsícem. Výhledy do svahu kaňonu Kolka jsou hezké a zajímavé, já už jsem ale na takové krajiny tak zvyklý, že mi to připadá úplně normální. Přitom, kdyby mě sem někdo přesunul rovnou z Česka, asi tak 2 hodiny bych zíral nehnutě s otevřenou pusou. Ještě tak daleko na západě vyčuhující bílé vrcholy Ualka Ualka a Ampato, sahající do 6000 výšek, mě dovedou zaujmout. 2. července. Pokračujeme sotva znatelnou dobytčí pěšinkou, mírně, ale vytrvale stoupající. Při svačinové pauze pozorujeme proti obzoru na kopci Jeleny Taruka. Na filmování se silným zoomem vytahuji stativ. Za chvíli s pomocí stativu pořizuji ještě záběry nás za pochodu. A když ho potom chci složit, vidím, že se rozlomil jeden plastový kloub. Skvělé. To je tak, kupovat si něco v Peru. Odpoledne jsme to slepili vteřinovým lepidlem. Uvidíme, jak to bude držet. Potom nějakou dobu jdeme po úplné rovině pampou, kterou sem tam spásají domácí lamy. Zahledneme ještěrku. Běhá hrozně rychle a nejde vyfotit nebo nafilmovat. Chci ji převést tím, že s připraveným foťákem v jedné ruce odklopím kámen, pod který se schovala, ale ještěrka převezla mě. Pod kamenem má ještě noru vedoucí kamsi do země. Ze směru, kam jdeme, se vytahuje podezřele šedý mrak. Bude zase sněžit? Napojujeme se na údolí, které povede až k sedlu 5300 metrů, které musíme překročit. Na rovné dně jsou mokřiny, teče tudy bystřina, pasou se lamy a párek hůz. Když se jdeme až na dno, poplašíme spoustu vyskačí, které utečou do hrubé sutě ve svahu. Taky jsou tu jakési černobílé myši, které jsem si nestačil pořádně prohlédnout, protože mě zcela zaujalo focení malého vyskačátka. Vypadá úplně jako plyšová hračka. Focení vyskačí rázně ukončuje přihnavší se sněžení. Padají docela velké sněhové krůpky. V téhle vánici míjím velké stádo alpak. Lukáš, který byl o něco napřed, říká, že když ta přeháňka přišla, pastevec, který je tu s lamami, se zběsile rozběhl k přístřešku. No jo, holt není oblečen do Gore-Texu. Po celý zbytek odpoledne se po obloze honí mraky, chvíli svítí slunce, chvíli ne. Utáboříme se ve 14 hodin, tradičně v kamenné ohradě. Po dlouhé době u pořádné tekoucí vody. 3. července. Vyrážíme v 9 hodin a víme, že nás čeká dost náročný den. Musíme nastoupat 650 metrů do 5300 metrů vysokého sedla v závěru doliny, odtud potom stranou k pramenům Amazonky v 5150 metrech. A pak ještě se dostat dost nízko na to, aby byly hodnoty nočního mrazu přijatelné. Část pochodu dolinou jdeme pohodlně podél zavlažovacího kanálu. Upadla mi do něj rukavice a měl jsem co dělat, abych ji dohnal. Kdyby měl kanál takový spád, jako ten pod Yucamány, neměl bych šanci. Potom procházíme mezi spoustami lam, hlavně směšných bílých alpak. Na pravém úbočí leží sníh, slunce do něj praží a ani celkem tmavé sluneční brýle to v téhle výšce moc nezvládají. Raději se vracím na levou stranu.
Před sedlem se zatáhlo a sníh, který tu leží, se tak stal neškodným. Vsedli jsme před 2 hodinou odpoledne. Hrozně tu fičí, což není překvapení. Navýšili jsme si rekord ve výstupu na těžko. Lukáš tomu říká rekord v debilitě. Pokračujeme přes zasněženou písčitou pláň. Pod skalní stěnou necháváme batohy, nalehko hledáme cestu nahoru. Pak dál pokračujeme bez batohů k ledovcovému jezírku, z něhož pramení Karua Santa, jedna ze 4 říček na severovýchodních svazích Nevado Mismy, ještě všechny nutné brát jako prameny Amazonky. Profesor Bohumír Jánský, který zde před 17 lety toky pečlivě měřil, si jezírko pokřtil na Laguna Bohemica. Mapa v GPS však nemilosrdně uvádí Laguna McIntyre. Pro bližší informace o měření pramenů doporučuji například vyhledat v archivu ČT24 díl Hyde Parku civilizace s profesorem Jánským. Pijeme z Amazonky. Na hladině laguny plují 2 kachny a malá potáplice. Vracíme se k batohům. A pak sestupujeme do údolí, kde se ve 4816 metrech, výšce odpovídající vrcholu Mont Blancu, stavíme stan. Dno údolí je protkané potůčky, vysoký břeh Karua Santy je ozdoben rampouchy jak varhany. Večer se Lukáš dopočítá obludného výsledku. Z Arequipy musel vyrážet s batohem vážícím kolem 35 kg, i se všemi nadbytečnými zásobami, vytištěnými knížkami, křížovkami a podobně.